Čiže tak ďakujeme všetkým. Čím silnější je ta komunita, tak tím uzavřenější je. Vše se stává, že přijdete s něčím novým a oni se na to dívají, že... Live! Čau! Pozdravíme do live streamu! A, že jsou to fakt silné pohyby. Pa, pa, pa. Sa, u, u, ha. Vidíte aj na workshopy a vidíte tu svoje komfortné zóny. Nebyť iba proste zatvrdný, nedaj Bože, ešte odsudzovať nejaké iné štýly. Choďte na workshopy, open classy, zkoušete různé styly a tak a pravděpodobně některé styly se vám nebudou líbit. Ale co na tom záleží? Zkoušeli jste to. To je o tom sharingu, protože tady je sharing. Víš? A mě být úplně prostě stále v tom jednom, 10 rokov, 15 rokov, ale to musí se vzdělávat, učit, všímat si prostě a šerovat to s dalším. Na skoro pokrvalo mi děkujeme, že jste našli náš prostor a jste moc, moc šikovní. Takže potlesk pro vás.